Pokoj vám, sestry, bratři, milí přátelé. Zdravím vás a zvu vás k dalšímu přemýšlení nad knihou Zjevení. Dnes jsem je nazval, proč je důležité, že nebude noc v Novém Jeruzalémě. A ne, je tam střídání dne a noci. O našem tématu se píše ve 22. kapitole knize Zjevení. Jan tu zaznamenává, noci již nebude, ani nebude třeba světla lampy nebo světla slunce. Pán Bůh je bude osvěcovat a budou královat na věky věku. Ta fráze, že noci již nebude, není prvním místem, kde se vyskytuje v knize Zjevení. Vyskytuje už se předtím při popisu Božího království v 21. kapitole 25. verši, kde je o Jeruzalému novém řečeno následující. Jeho brány nebudou nikdy ve dne zavřeny a noci už tam nebude. To celé je odkaz na Izajáše proroka, kde v 60. kapitole 11. verši se píše: tvé brány budou ustavičně otevřeny, ve dne ani v noci nebudou zavírány, aby k tobě byl přinášen majetek národů a aby byli přiváděni i jejich králové. To je zaslíbení o budoucnosti. Všecko. Noci již tam nebude. Není důvod se něčeho bát, protože přece v noci je potřeba chránit majetek, v noci je potřeba mít strach před těmi, kdo nás chcou ublížit. V noci chodí zloději a vrazy. To už tam nebude. Ale znamená to, že to už bude jeden jediný veliký den? Myslím si, že nikoliv. Myslím, že o tom svědčí i tady to, co je tu dál řečeno v tom našem verši, že Pán Bůh je bude osvěcovat a budou kjalovat na věky věku. Protože tam bude jiný zdroj světla než slunce. Neznamená to možná ani, že tam nebude slunce, ale prostě je tu jiný zdroj světla. Jiný zdroj světla, který značí, že se všecko vrací na počátek. Protože hned na začátku, když Pán Bůh stvořil nebe a zemi, tak čteme následující. Na počátku stvořil Bůh nebesa a zemi, země byla pustá a prázdná, temnota byla nad hlubinou a duch Boží se vznášel nad vodami. I řekl Bůh, budiš světlo, a bylo světlo. Bůh viděl, že světlo je dobré, a oddělil Bůh světlo od tmy. Bůh nazval světlo dnem a tmu nazval nocí a byl večer a bylo jitro jeden den. To je den první. Je tam světlo, není tam slunce, není tam měsíc. A až třetí den, a byl večer, bylo ráno, den třetí. I řekl Bůh, ať jsou světla na nebeské klenbě, aby oddělovala den od noci a byla na znamení k určení času dnů a let. Ať jsou světly na nebeské klenbě, aby svítila na zemi. A stalo se to. Máme tu před sebou obraz, kdy najednou to dělení dne noci je nějak jinak. Nezávislý na slunci. Je to nějaké boží rozhodnutí. A světlem je tam někdo jiný. Věřím tomu, že je to tak, jak popisuje v té 22. kapitole Jan, Pán Bůh. Bůh je světlem. Bůh je světlem pro nás, pro naše temnoty, pro naše zápasy, pro naše boje. Bůh je světlem. Když ho tam pustíme a necháme ho tam svítit. Bůh je ten, který proměňuje tmu ve světlo. Vyvádí nás do světla, zve nás do něj. Světlo dává beránek a otec. A nějaké dělení dnů tam bude, protože tam přece dozrává ovoce. A je tam jmenována doba, kdy dozrává to ovoce. Nevíme, jak to bude vypadat, ale víme, a tady ten text, že noci již nebude. Chce říct na prvním místě to, je tam bezpečí a bude ti tam dobře. Ty tam patříš, jestli toužíš po jistotě a bezpečí, tak kde jinde bys ho chtěl najít, než u toho, který vytváří den a noc, který ji rozděluje, který ji má ve svých rukou. Noci již nebude, když je světlem někdo jiný. Otázka zní, jestli se učím v tom božím světle žít, jestli mu vystavuju své pády, hříchy, zápasy a jestli se stavím do té pozice, že v něm nalézám světlo, které mě vede, očišťuje, pozbuzuje, dává naději. Pojď to s ním zkoušet. Pojď, protože dojdeme do místa, kde noci již nebude, kde bude světlem beránek. A pojďme žít tak, aby ten přechod do toho jednoho velkého, velikého světla byl co nejradostnější. Tím, že se budeme držet beránka a učit se žít v jeho světle už dnes. Pane Ježíši, dej nám tě vidět jako toho, který nás
vedeš na místo, kde noci již nebude, který nás vedeš do bezpečí tvé lásky, tvého světla, tvé dobroty, která se pro nás obětovala na kříži a byla potvrzená zmrtvých stáním. Dej nám, Pane, do ní vstupovat a následovat tě v ní. Moc o to prosím. Amen. Děkuji za pozornost a ať se na vás Pán Bůh usmívá.